V minulém díle jste viděli. Če, a Vojta to ztratí. A teď pokračujeme. Uterela! Uhuhu! O můj bože, to snad není pravda. Ono to má dvě fáze? Ty vole, co to po mně Pavlu hází ten senior? Co? Ještě jednou! Já už nechci znova, Pavle! Ne! Kde jsou světla, odkud to jede? Tam nic takovýho není. A on to furt čum, když on to háže, i když to projíždí. Ne! To nejde přeskočit, kámo. Já ani nestihnu, já fakt nemůžu. Tohle se nejde odehrát. Prostě Pavel je příliš overpowered v téhle z té verzi, ty vole. No, už mám tu novou verzi, ale tam nebudu mít ten svůj safe, ne? Je ten vlak, já na něj čekám. Jakou mám dušnou? Ty děv... Vojto, před 4 sekundama vyšel update na tuto hru? O, vážně, a kde jsou patch notes? Pojď mi ty, pojď. Mlíkeši! Já se vyhýbám, ale on tam vždycky zůstane input zaseklej z toho, na jakou stranu jsem šel, když chargeu ten jump. Kámo, v mě tam vždycky zůstane ten input. Já to ztratím z téhle hry, já to doslova ztratím. Ne! To je pán. Ten Pavel, to je mrtká stará. Dobrou noce! Už běž spát, Pavle! Já doufám, že se neuvidíme. Legendary jump! Pojď! Yes! Vyliš mi prdel, Pavle! Co to kurva? O můj bože, to snad ne, ty vole. On je tady ještě tenhle kokot. Proč je ten Artix tak malej? Jo, aha, já už to chápu. Já nemám už kurva nervy! A já ho nevím přeskočit. Pavle, ty mrtko, ty skurvisinu! Kámo, to doslova, tyhle zvuky jsou otravnější než Radiohead diskografie. To mě poser. Pavle, už dropni ten mic, já tě žadoním. Proč je Petr tak slabý proti Pavlovi? Ty boss fighty mají health bary podle obvodu bicáku. Já rada opakuju! Kurva, moc brzo. Já už nechci čet. Prosím, už někdo vysvoboďte, kurva. Uvidíme se zítra. To je skvělý, Pavel. To je fakt super, já už se na tebe těším. Kéž by si mohl spát jenom 4 hodiny a mohl přijít co nejrychleji. Pavle, prosím, umři. Ty vole, ono to stihlo spawnout, ten zasraný vlák. Kurva. Wow. Kámo, viděl jsem godlike dodge, který se právě zajebal. A ta jeho hůl se vrátí, jak boomerang, aby mě roztrhala prdel při cestě zpátky. To je takovej skurvisin ten Pavel. To je píčus, já to mrdám, já instaluju tu půl, já ty vole, si jdu stáhnout tu verzi, kde můžeš skákat normálně, tohle je strašný. Ty píču, já se můžu hejbat, já se asi poseru štěstím. Ne, to je zmrt ten Pepa. Yes! Melich! Co to je, ty vole? Kámo, tak to snad ne. Jak poznám, z jaký strany mu jdou ty vlasy? Se mnou! Dobrou! Ne! Per tu per zas... Já to bagnul. Kurva, Franto, man va fan. Ale ne, já se zbagnul to, já jsem kokot. Pojď mi. Woo! Má to ještě pokračování? No, už jdu dál. Už jdu dál do další lokace, kde budou další srandy na mě určitě číhat. Kurva, to snad ne. Vypadni a už se nevracej, Michal z Madmonku. On mě prostě vyhodil, potom jsem porazil 4 streamery. Kam jsem to spadnul? Já spadnu do další jumpovací lokace. To si mě děláte prdel, že jo? What the fuck, tady je safe?
To snad ne. O můj bože, oni dali Mášu do hry. Jak ho mám dočnu? Kurva, ale... Jo, ty na něj můžeš odrazit ten prášek, já už to chápu. Já ho musím prostě předávkovat. Heh, to je docela černý, no. Haha, Máša zmizel. Kde je burgříček? Zmrdu si. Tomu, no jistě. Já se pí... Ty vole, ale ten burger zranil mě, kámo, tak to nemá bejt. Mrdusku. Kdo dostane dneska tvrdou stravu v podobě amerického mílu? Já už končím! Ty vole, já jsem tam jenom skočil a ten kokot mě instantně vypne? To je strašný, kámo, proč je Mrdus tak tvrdý? Ty vole, děláš si prdel? To jak rychle padají ty zasraný smartfony? Odpojte ho už od toho internetu! To je píčus! To je fakt debílek, unmodnul bych ho znova, kdyby už nebyl unmodnutý. Nice, už máme 5, jsme v půlce. Půlka z Mrdusovýho health baru, let's go. To je čurák zoomerský hovno, Radiohead retard! Ty vole, mám 4 za jeden wave, Vislout, Legendary Run. Kámo, já to zase přestřelil jak kripl. Já se z něj poseru. Já se... Co na ty burgery spadnou dolů? Ty jsi tak chytrý. Drž hubu, nikdo se tě neptal na tvůj názor. Já se píčo. Ty píčo, já mám chuť na burger. Já se zítra přežeru burgerem jak totální prase vymrdaný. Já už konečně vím, jaké to je prohrát proti burgerům. Já už chápu, proč se za to ten Zmrdus tak stýdí. Já se píčo. Já jsem se to uložil. Já kliknu na save omylem. Já jsem kokot. Jak ho mám dočnout? OK, tak ten není na guest listu další Mad Monk party. Jak ho mám dočnout? Kámo, já normálně, seriózně už zvažuji ukončení své existence. 9. Prosím, já tě žadoním, hro. Já jsem... Já jsem se to ulo... Já jsem se zmáčknul safe. Vypínám to.